Ty máš nejraději z celé partičky Michala Suchánka. Nejvíce se směje u Michala Suchánka. Já vždycky, když ho vidím, tak já prostě se musím začít smát. Fakt? Je prostě dobrý. Uvidíme, jestli je Michal vzorem i mezi studenty z Brna. Některé věci tady asi ne... No, uvidíte, jo? No. A jde další. Dobrý den. Dobrý den, ahoj. Tak. Já jsem rád, že jsem našel ten křížek. Ano, zodpovědný člověk, to se mi páči. Jo. A no, rád jsem souměrný v tomhle hledu. Chlapce, vy jste viděli, to je Jan Bedřich. Aha. Honziku, já si myslím, že rovnou se rozluč, protože tady je napsáno, jeho vzory jsou Igor Chmela a Ondřej Sokol. Je tomu tak, ano. Tak jo. A já se ale za to nestydím, zase na druhou stranu. To já se stydím. Sice, když jsem se na začátku dozvěděl, že tady budete sedět v porotě vy, tak jsem si říkal, že se můžu automaticky rozloučit. Ano. Ale drželi mě tam. Za mě říkali ne. Mi... Fakt? Už tak ne. Fakt? Tak počkej, to ale tak... A tak já vím, proč jsem jako vzor nenapsal pana Suchánka. Ne, aby jsem ti to objasnil, že o čo tuto jde, lebo tuto fakt, jakože v každém popise, kde máme, tak to všetci milují Michala Suchánka, tak on je teda zraněný trošku. Nejsem zraněný. No tak... Já říkám, jak si věci mají. No. Ale prostě já ho nechci v partě, když jsou jeho vzorem někdo jiný. Pánové, Větnám můžu kluci, jenom... nezlobte se, tak to je. Protože to je zvíře, jo, já studuju zvířata, tak prostě sokol, no. Teď řekni, odvolávám, moje vzory už nejsou Igor Chmela a Ondřej Sokol. A to musím? Ano, to je v rámci hry. Takový. Jo, takhle. No. A jakže to bylo? To, ty to moc dobře víš, jak to bylo. Dobře, když myslíte, já se na vás napojím, jo? Ne, nemusíš se mě napojovat, hrajeme hru. Odvolávám. Co by nikdy neřekl Jan Bedřich? Odvolávám, že mými nejlepšími vzory z partičky jsou Igor Chmela a Ondřej Sokol. No, vy... Není to pravda, je to Michal Suchánek. V tom jsem to už jedno. Jako nedivím se mu, ale o tom je nešlo. Není to slibanec. V tom případě ahoj, Jane. Okay. Za mě, jo. Ne, či to neokrát. To jsou zážitky, jenom tak jsem se dočet, by to teda... Ale to dělám pro něj. Prosím tě, prepač, ale mě zaujalo toto, že student ochrany zvířat... Ano, je to tak. A to čo znamená, že studuješ, jak se ochraňují zvířata tým pádom asi? Z názvu to tak vyplývá. Já jsem na blbou otázku položil. Ale se to jmenuje ochrana zvířat a welfare. A to welfare vlastně znamená pohoda zvířat. A ty s nima nějak komunikuješ? Napojuju se na ně velmi často, ano, je to tak. Ale spíše to jako takové velmi intimní, abych to tady jako nerozebíral. Víš co, my jsme zkusili možno, aby si vystoupil z té komfortné zóny, že by si se vrátil do dverí a my ti vždy povíme, že jak přijít na tu scénu. Honzo, si připravený? Ano. Dobre, nech sa ti páči, čiže poď to, aby si si to zapamätal, nemusí to byť dlouhý, hej? Jasne. Nech sa páči a poď normálne, bez nejakého extra hereckého, no tak civilne. Nech sa páči. Dobrý večer, jmenuji se Jan Bedřich, právě jsem utratil psa a je mi to jedno. Dobré, super, dobré. Rozmyšlám, co to je. Kluci nic dělat, ten to rozfláknul, ne? Já si, no, prosím tě, a teraz to zkušu robiť tak, že nie, že bez... Teraz to neurob tak, že takto civilně, ale zkus to urobiť, že si nadšený a celé to odtancuješ. Tak si dobře. Radostný, že staneš... A zase do skříně. Áno, zase odtiaľ pod normálne, dotancuj a tancuj popri tom, jak nám to... To bylo veselý. No. Na to, že... Právě jsem utratil psa. A víte co? Je mi to jedno. Dobře, Honzo, ještě pojď tam ještě jednou. Já to teďka změním, asi ne, teda to není úplně náhoda, ale že bys to udělal jako třeba s nějakou poruchou, myslím tím... Tik. Já bych možná nejdřív psal o nějaký třeba zadrhávání, nebo tak... Jo, nechci říct koktavej úplně, ale... Dobrý den! Já jsem... Utratil! Kluci, mňa to baví. Sorry, mňa to baví strašne. No tak poď si, preto to aj rovno postupuješ, ani sa nebudeme baviť. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakuj. Čau, ahoj, čau. Ďakujem, mějte se hezky.
Výborné. Nemusíš jít cez ty dveře, a tam už zazvoním a přijít. Dobrý. Takže ty se donutil, aby se z těch svých zemů a zabil psa. Ano. Co ty jsi za člověk? Co ty jsi za člověka? On mu změnil názor a zabil mu psa. No, ale to je pro mě pak aspoň někdo, kdo je ochoten, ty vole, přeze všechno svoje, jsi... jako jít přes to. Fakt, ty jsi ho normálně, ono normálně změnil. No jasně, on si mu to život. On možná opustí tu skolu člověku. Ten už je předělaný, to by nezachránil, jak se jmenal ten Vinton? Mentolin, ne. To je Mentolin. Gratuluju, vole. Byl jsi výborný. Díky moc. Díky.